Tak já vás tady vítám, krásné ráno i za mě. Já jsem Daniel Novák, jinak říkají mi Dída. Hraju tady vlastně v elevejťácký skupině a taky hraju ještě za Šluknov, za chválící skupinu. A chtěl bych vám tady říct takové svědectví, jak vlastně jsem se dostal k Ježíši, jak to, že jsem tady, jak to, že tady stojím, jak to, že tady chválím Boha. Takže tak, začalo to vlastně před rokem, kdy já jsem začal pracovat dole v Hosaně v kavárně a vlastně Hosana je celý zrod toho, že jsem já tady, že se bavím s těma lidma, že jsem v dubnu mohl být pokřtěn a vlastně jsem vděčný hlavně za Hosanu. Bylo to tak, že jsem se zajímal o to, co je tady nahoře, ptal jsem se furt mého kolegy Honzíka Šimka, který určitě znáte všichni, co to tady je, proč sem furt chodí ty lidi, co se tady děje. Honzík mi furt říkal, no je tady tohle, potom jsem zjistil, že vlastně je i ten Elevate, že je tady Elevate doma, Elevate, který je dole v garáži. Potom jsem sem šel poprvé, dostal jsem tu taštičku, kde jsem měl poukázku, 100 do Hosany, což bylo super. No a vlastně, když jsem tady byl poprvé, tak jsem to snášel tak jakože, páni, jo, super, ale zatím vůbec nic ještě necítím. Tak jsem potom začal chodit na ten Elevate a tam jsme začali zpívat chvály. A chvála je asi vlastně to nejdůležitější pro mě, protože hudbou dokážu chválit toho Boha a dokážu se s ním spojit. Takže to je pro mě strašně silný. A pomocí toho, jak jsem furt chodil na ty Elevaty, tak jsem se k tomu Bohu dostával blíž a blíž. Potom vlastně v dubnu jsem byl pokřtěn, takže to byl další určitě krok k tomu Bohu. A bylo to něco úžasného. Teďka jsem vlastně vděčný za to, že jsem mezi váma, že jsem poznal Boha a to je asi všechno, co bych k tomu řekl. Děkuju. Dancing's my soul.
solely sat the lion and the lamb given to us. The Word became a man that my soul should know its Savior. Forsaken for the sake of all mankind, salvation in His blood. Jesus, Messiah, the light just died for love. It wasn't over, and it was. Spirit, but
dancing's my soul. How great your love is. How great your love is. Dancing's my soul. Dancing's my soul. Dancing's my soul. How great your love is. How great your love is. Lord, I surrender to your glory, for your glory, oh, Holy Spirit, burn like a fire, oh, consume me here in your presence, Lord. Surrender to your glory, for your glory, oh Holy Spirit, burn like a fire, oh consume me, here in your presence, Lord, I surrender. To your glory, for your living water, glory. Living water, river wide in me, immerse me in your mercy, open heaven, crashing over me, living water, river wild in me, immerse me in your mercy, open heaven, crashing over me, restore me in hope.
presence, Lord, I surrender to your glory, for your glory. Toužím žít si.
že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co stál. Proč bych se bál, se mnou je král. Tak mě konečný pán, můj Tak já bych chtěla ještě na závěr poděkovat celému Elevateu. Chtěla bych říct, že jste všichni úžasný, nadaní mladí lidi a že je pro mě fakt ctí být vaším vedoucím. Děláte super práci a chtěla bych taky poděkovat tady té církvi za to, že díky vám my můžeme být ta generace, která miluje Boha, která chce Bohu sloužit. Jsem vděčná každému jednomu z vás za vaše prostředky, za váš čas, za vaše finance, kterými jste nás podporovali. A tak jsem fakt vděčná za to, že my můžeme mít tady tu práci Elevateu a že fakt díky vám můžeme být ta generace, která miluje Boha a chce Bohu sloužit. Takže děkuju. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co znám. Proč bych se bál, když se mnou je. Toužím říct si všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být. Bye.
ukončená tato část bohoslužby, ale bude se pokračovat vzadu, dejte si tam kávu, mějte hezký čas společně a my moc děkujeme, že jsme mohli být součástí tady toho všeho.